Ahoj přátelé, my se nacházíme před pražskou štvanicí a zanedlouho proběhne OKTAGON 45 speciál. Moje jméno je Vili Kao a provedu vás dnešním večerem, tak pojďme na to. První zápas, Gumiena versus Krajčovič. První zápas a obrovské překvapení, kdy jsme se dočkali návratu Lucky Krajčovič, která se do OKTAGONu vrátila po 3 letech a tak spekulovaný návrat maminky diváci na štvanici dostali, jen místo Sabové nastoupila jiná Lucia. Zápas začal aktivně v postoji, kdy měla slovenská zápasnice mírně na vrch. Polská bojovnice se pokoušela zápas přenést na zem, což jí nakonec povedlo, ale Lucia ukázala dobrou obranu a úspěšně vstala. Druhé kolo se odehrávalo téměř celou dobu na pletivu, kde se polská bojovnice snažila přenést boj na zem, co se jí povedlo, a Lucii se opět podařilo stát. Od pletiva ji ale Gumiena nepustila. Třetí kolo už nabídlo zajímavou postojovou podívanou, kterou cyklicky přerušovali pokusy Gumieny o strh. Nakonec se bodový přiklání k polské zápasnici a Lucia předvádí hezký výkon po dlouhé pauze. Tak my tady stojíme s Luciou Krajčovič. Ty jsi byla obrovským překvapením. Do poslední chvíle vlastně fanoušci nevěděli, kdo nastoupí. Takhle to bylo dlouhodobě v plánu. Bolo, lebo v podstate ja som si to tak nejak vymyslela pred 3 mesiacmi, keď som volala Ondrovi s tým, že najprv som to chcela pôvodne v Bratislave v oktobri, ale pokazili mi plány, keď povedali, že tam má Vlasto zápas a to by som mu nespravila na tom istom gala. A takže hneď mi napadlo, že najbližšie Štvanice, tak som volala Ondrovi s tým, že teda poďme do toho, ale že nikto o tom nesmie vedieť. V podstate išlo aj o to, že tak nejak som mala pocit, že Vlasto zabudol, kto som, aká som, čo dokážem a že v podstate som bola v tom športe 16 rokov, takže to bol taký hlavný dôvod. Mu tak nejak pripomenúť, že stále som to ja, aj keď budem mať 4 deti a 60 rokov, tak stále budem proste pretty beast, že to jednoducho to mám v sebe. Dámy a pánové, tento kanál môžete zdarma podpořiť odberem a budeme moc rádi. Díky moc. Druhý zápas večera, Roušal versus Hercek. MMA premiéra pro Radka Roušala, ve které se mu postavil irský zápasník s maďarskými kořeny Hercek. Do zápasu nastoupili oba aktivně. Hercek se možná až překvapivě vůbec nehnal po takedownu a v postoji výrazně nezaostával. V polovině kola dobře zachytil low kick a dostal Roušal na zem. Ten ale ukázal, že si udělal domácí úkoly a úspěšně vstal. Radek byl v postoji aktivnější a přesnější a s výjimkou ohrožení armbarem na konci kola si v první části zápasu pohlídal pro sebe. Ve druhém kole se už Hercek doslova hnal za takedownem, ale Roušal ukázal lepší silovou připravenost a pokusy dobře odmítal. Ke konci kola už ale vypadali oba do zunavení. Ve třetím kole Hercek neustupoval z doposud neúspěšné taktiky dostat Roušal na zem. Nakonec jej dostává na sebe, ale Roušal bezpečně kontroluje pozice a získává důležité vítězství na body. Tak my tady stojíme s vítězem zápasu, Radkem Roušalem, ještě jednou gratulace. Děkuji. Jaký pro tebe byl soupeř? Hele, byl viděl jsem, že vlastně půjde po zemi, ale čekal jsem teda, že mu to bude nějak líp bránit, bože jsem na sám v postoji, ale tím mě furt bral na zem, pro ně to byla novinka, to tam chvilku necelou půl roku tu zem úplně. On to dělá nějakých 5 let, má tam 15 metrský zápasu a myslím, že to bude teda pro mě lehčí, můžu stát a jít prostě na granáty, ale bylo to náročné pro mě, vydržet to, stoupnout a jít prostě po něm. Čekal jsem to, přiznám se, že to bude lehčí pro mě. Třetí zápas, Jamie Cordero versus Terek. Cordero nastoupil do zápasu jako náhrada na poslední chvíli za zraněného Vlčka a navázal na skvělý výkon proti Raškovi. Cordero převzal otěže zápasu od samotného začátku a vytvářel na Toroka tlak, který proměnil prakticky třetím úderem zápasu v krásné KO high kickem. Čtvrtý zápas, Ole Magnor versus Václav Babajaga Mikulášek. Mikulášek se do zápasu pustil se vší vervou po změně gymu. Magnor se ale v přestřelce lépe zorientoval, dostal Mikuláška na zem, kde mu obratně vzal záda a utáhl rear naked choke po necelé minutě zápasu. Tak Vašku, co se dneska stalo a co se nepovedlo v tomhle zápase? Ale nevím, prostě jsem nastupoval, že měl nějakou taktiku a teďka jsem si prostě řekl, vletím do něho, zkusím ho hned trefit, prostě vím, že ho, když ho trefím, tak mám napůl vyhráno, no a trefil on mě. Najednou jsem věděl, jak mi prostě ty nohy přestaly fungovat. Prostě první mi trefil, jako to bylo to první nic, to mě jak blbě vyprovokovalo, že jsem si šel a říkám, tak pojď, tak jdeme do toho. No a najednou jsem zjistil, že jsem netrefil, no a najednou, než jsem se zpamatoval, tak jsem dostal po bradě, hodil jsem hák, chtěl jsem to zkusit ten přes ten over, no a letěl jsem dolů, že? A když mi zapotal ty nohy kolem pasu, tak jsem říkal, až se mi motalo v hlavě, říkám, tak a teďka to bude boj. Prostě zkusil jsem to se otočit, držel jsem mu ty ruce, ale prostě nešlo to, neměl jsem tu sílu už, prostě hulil jsem, přiznám se, fakt po dlouhé době jsem hulil a
Tak to je, no, člověk vyhrává, prohrává, jenom tady ta prohra bolí fakt o to víc, protože je to podruhé na Švenici, co prohrávám. Chtěl jsem vyhrát, chtěl jsem ještě vyhrát s Olem, protože to je nebezpečný frajer, to je, ať si o něm říká, co chce, tak pořád to je nebezpečný frajer a prostě bohužel. Tato priméra versus Rádová Nouškr. První zápas hlavní karty mezi slovenským bombardérem Uškrtem a španělským toreadorem Tato Primerou sliboval zábavnou podívanou od samého začátku. První kolo proběhlo ve vysokém tempu a ke konci kola se podařilo Radovi dobře natrefovat. Španěl ale tlak ustál a svázal zápas do klinče, kde už oba zápasníci vydrželi do konce kola. Možná navzdory očekávání se snažil Primera hodně chodit do klinče a wrestlit na pletivu. Primera celé kolo vytvářel obrovský tlak a jako lepidlo udržel Uškrta, ať už na pletivu, tak následně i na zemi. Uškrt ale trefuje dobrý loket a způsobil Primerovi velkou tržnou ránu. Po následném faulu doktor zápas ukončuje. Ve prospěch Rado Uškrta via Dr. Stopič. Týmovým vrťákem, kamarádem a částečným trenérem Budim. Rado, ty jsi dostal pár tvrdých úderů, pár kolen, šlo to cítit si to v tom zápase? Vůbec jsem tak, že necítil a raz se mi tam tak zahmlilo, dostal jsem koleno sem, akože do, nie na temeno, ale nevím, jak sa to pojebať. To je vrch hlavy. Vrch hlavy. Návrh hlavy jsem dostal, ale akože nebolo to nič strašného. Dostal jsem aj tvrdče už. O tohto pána, presne. Když jsi stál po tou kleci, připravil ti to děsivý ty údery? Tak já jsem byl v hladisku, já jsem pozeral se z hladiska na ten zápas, ale tak bol som tak, ako spotený som ešte teraz, mokré ruky mám, takže ja som bol nervóznejší. Ja som z hľadiska bol preto, lebo oni, Buddy by mali akože do rohu, vieš, hovoril, že on by mohol byť rohový tréner, len musel som ho nahradiť chalanmi, lebo vlastne... Jan Malach versus Shamrock. Zápas mezi liverpoolským Shamrockem, který trénuje v Next Generation MMA společně s Pelipem Bletem, proti němu výborný boxer a veterán domácí scény Jan Malach. Shamrock sliboval přestřelku postoji a to od začátku zápasu taky doručil. S nebezpečným Malachem se nezdráhal zůstat v postoji, kde po řadě pokusů o útok dobře trefil týp na břicho, po kterém šel Malach na zem. Rock obratně vzal záda a českého bojovníka ukončil via rear naked choke. Známý bouřlivák navíc po zápase vzal českou legendu v podobě Jardy Pokorného a uvidíme, jestli se dočkáme zajímavého souboje se skvělým českým ex-judistou. Matej Kertész versus Ayan Surdu. Velmi očekávaný zápas dvou účastníků pyramidy Tip Sport Game Changer. Souboj dvou fanoušky milovaných zápasníků sliboval MMA na vysoké úrovni. Zápas začali borci velmi opatrně, ale úvodní ostych byl rychle pryč. Matej se snažil zkracovat vzdálenost, ale Surdu držel zápas díky dobrému pohybu na delší vzdálenost, kde byl zápas velmi vyrovnaný. Kertész tam natrefoval několik low kicků a tak si zřejmě připsal první kolo na svoji stranu. Do druhého kola už oba nastoupili velmi aktivně a hlavně Surdu se začal pouštět do delších kombinací. Maďarský bojovník opět zkouší přenést boj na zem, ale neúspěšně. Nakonec boj na zem přenesl Surdu, který se pokusil o submisi, ale Matej dobře ubránil a dostal se do halfguardu, kde zhruba minutu Ayana udržel. Do třetího kola moldavský bojovník vletěl jako uragán a dobře natrefoval. V tlaku se snažil pokračovat a Kertész vypadal v problémech. Krásný zápas, tak nakonec skončí na body ve prospěch Ayana Surdu. Vlado Lengál versus Dejga Šek. Lengál šel do zápasu pomstit týmového kolegu Roušela. Dejga Šek nastoupil do zápasu s váhovou převahou a snažil se od začátku převzít otěž zápasu a dostal Lengála do problému. Ten byl ale stále přítomný a pustil se do dlouhé přestřelky, kde dostal své pověsti jednoho z nejlepšího boxera v oktagonu. Zápas nakonec ukončil tvrdým kolenem, ale smršť úderu, která mu předcházela, byla neskutečná. Lengál tak odchází s důležitým vítězstvím a hlasitě si řekl o výkon večera. My tady sedíme s neskutečným bláznem, Vlado, totální stroj, mašina, turbo. Řeši to Lengálem. Řekni mi, co to bylo za výkon, to bylo neskutečné. Kámo, jak mě tam protáhl tu pušku na to játro, tak já úplně, co teď? No, tak pak jsem ho tam čapl, viděl jsem, že je nakouřenej, tak jsem to šel ukončit. To byl zvyfouklej po tom, co ti kopl z břicha? Strašně, jako to bylo játro, no, to se blbě rozdechává a byl jsem v tlaku, však zviděl, jak jsem se skrčil, to mě to málem vyplo, jakože, a to jsem ještě trenérovi řekl, vím, že dělá thai box, tak říkám, Karle, kopni mi nějaký pušky, tak mi tam kopal pár pušek, vzal mi její žaludek a tak jsem si to rozdechal a jako myslel jsem na to, že by to mohlo přijít. Kopl to tak z boku, já jsem to viděl a protáhl to pěkně pánev, jo, thai boxersky, takže pěkně mě tam vzal, no. Potom, když jsi pustil tu brutální smršť úderu, jak jsi se toho cítil? Jak někde v hospodě, na diskotéce, někde na kotvě.
jsem mlátil tu zadní, já jsem si tam dokračoval, viděl jsem, že je nakouřený, tak já jsem nechtěl nějakou sérii, aby mě pod to svázala hodit. Já jsem viděl čistou bradu, takže jsem to chtěl prostě ukončit. No, každopádně ty tvoje bomby trefoval si jednu za druhou, jednu za druhou. Cítil jsi, že to fakt dopadá tam, kam má? Jo, tak viděl jsem to na soupeřovi, že ho to skůřuje a pak se tam potácel a měl tady ty ruce a já jsem chtěl naskočit levý kolon, abych to potvrdil, on už tam měl ruce, tak se tam propasíroval ze spoda to pravý. Mm-hmm. I když já to pravý moc nedávám a padla super, takže jsem rád. Hlavní předzápas dnešního večera. Robert Vrček versus Pirát Krištofy. Souboj o pozici vyzývatele ve střední váze, do kterého nastoupil polský snajper Robert Vrček a slovenský pirát Samo Krištofič. Otevřená válka od první sekundy zápasu. Robert hojně využíval přední direk, ve kterém má neuvěřitelný granát a přesně trefuje Piráta. Ten se snaží zkrátit háky, ale Polák dobře pracuje se vzdáleností a následně kontruje opět přední rukou a posílá Piráta na zadek. Následuje důrazný ground and pound a uděluje Pirátovi první prohru KO za 54 sekund. Could you tell us your first feelings after that fight? I feel calm. Because I very hard work on the camp, so that's the reason why. Hlavní zápas dnešního večera. Jonas Magard versus Filipe Lema. As. Titulový zápas v bantamové váze mezi skandinávskými bojovníky, kdy se na jedné straně představil Jonas Shark Magard z Dánska a na straně druhé Filipe Lema, reprezentující švédský All-Star Gym, odkud pochází hvězdy jako Chimaev, Gustafsson nebo Ilir Latifi. Borci se do sebe od začátku pustili se vší vervou a bylo poznat, že toto je osobní. První kolo bylo jako na horské dráze. Magard dostal dobré naskočené koleno a Lima ukázal i skvělý wrestling. Na konci kola ale šampion dostává soupeře pod sebe a končí v dominantní pozici. Na začátku druhého kola Lima trefuje skvělou zadní a dostává Magarda na zem, kde se pokouší nasadit škrcení. Ale Sharp ukazuje ohromnou technickou vyspělost a z nebezpečné situace utíká. Jako žralek, ale spíše Lima, který nahání Magarda po celém oktagonu a vytváří ústavičný tlak a zasazuje spoustu úderů na zemi. Jonas Magard nastupuje do třetího kola přesvědčivěji, než to bylo v kole minulém. Ačkoliv Magard inkasuje kolo na hlavu, zápas stahuje na zem, kde soupeře chvíli kontroluje, ale pak se situace obrací, oba však na konci kola končí v postoji. Magard se prosazuje zadním overhandem a zápas opět bere na zem. Lima ze spodní pozice odpovídá pokusem o submisi, kterou však nedotáhl a kolo končí v postoji. Kola šampionů odstartovala ve vysokém tempu postoji, kde přesněji trefuje Lima. Zápas se však opět dostává na pletivo, tentokrát přichází tlak ze strany Limy. Lima se dostává do horní pozice, pak ji však ztrácí naprosto nepochopitelným činem. Soupeře dvakrát nakopl koleno do páteře. Zápas byl přerušen na takzvaný medical time. Magard se rozhodl pokračovat. Magard tlačí, ale nedaří se mu soupeře výrazně ohrozit. Lima v závěru kola neguje tlak šampiona skvělým takedownem. Filip Lima nastupuje do pátého kola s přesvědčením, že dnes večer právě on převezme pomyslnou korunu Magarda. Dominuje. Lima se nejdříve prosadil v postoji a poté zápas přenáší na zem, kde si šikovně a především rychle nalezl dozad. I přes pokusy o submise, které jsou stále těsnější a těsnější, Magard statečně bojuje, nutno dodat, že úspěšně. Lima v posledních 30 sekundách zápasu zamyká bodylock triangle, ve kterém dánského žraloka dokázal udržet a vítězí na body. Tak Ondro, pár slov k tomuhle turnaji a který zápas se tobě osobně líbil nejvíc dneska? Turnaj skvělý, jsem spokojený. Mám několik zápasů z několika důvodů. Samozřejmě, že Lengal, Šek za ten brutální obrat a to brutální vlastně jakoby KO, to chceš vidět přesně tenhle ten typ zápasu, kdy jeden už vlastně prohrál a pak stane jak Fénix. Líbil se mi strašně moc tou kvalitou Surdu, Kertéš. Pořád se něco dělo a samozřejmě titulák, jo, protože to vlastně bylo takový jako ladný, hezký MMA na světové úrovni, což mám rád. Super, děkuji moc, hezký večer. Dámy a pánové, tohle byl Octagon 45 speciál a my se vidíme na Octagon 45 zítra zase tady na Pražské Štvanici. Díky moc, že to sledujete a mějte se krásně.